Dobrý den, dámy a pánové, něco napřed řeknu o celkové situaci SK Líšeň obecně. Tady máme dneska 578 fotbalistů, 145 do 20 let. Získali jsme SM-ko, obáhy teďka, a nově jsme získali dívčí akademii. Co se týká umístění mužstev, tak Bčko je první, Cčko je první, U14 je první, U15 je první a tam se zažít většinou slita jsem postoupit u těch některých mužstev. Ačko je třetí a Mážo je pozdí a to není tak, to necháme až nakonec. Co se týká ostatních věcí, tak samozřejmě chceme ještě nějakou hrací plochu tam dole rozšířit, aspoň trochu nemáme kde hrávat. A děláme projekt na tady umělé osvětlení, protože víte, od roku 24-25 je potřeba být už osvětlení, jinak nemůže hrát tady druhou ligu. Co se týká ostatní věci, jak nejsou podstatné už. SK Líšeň trvale nemá to i peníze ostatní a nikomu nic nedluží. Nemá ani korun dluhu, takže s tom se hládám, že nežijeme nad poměry. Co se týká toho Ačka, tak řeknu stručně. Samozřejmě se pokusíme získat licenci Silver, to znamená, abychom náhodou byli v místě, kde se může teoreticky postoupit, tak abychom měli chystaní. A není to podstatné, není naším cílem také toho celého, jak Výškov hrát o postup a dál. Hrajeme to, co umíme, co máme na to. Řeknu to jenom stručně, pak to teré pořádně a paní Valová. V podstatě, když se podíváte, jak dopadla teďka druhá liga, tak Sparta a Slávy jsou jako cítí, že o se tu hrát nebudou. Jo. Další Výškov posílil, Opava posílil a Karviná chce postoupit. Či všichni ostatní budou chtít postoupit, bude to jiná liga než na jaře, jo? Nebo pardon, než podzim, tak. No, budeme rádi, že opravdu nějaké bude získáme nahoře, to, ale není to samo sebou. Opravdu si myslím, že to je těžší než, nebylo, než to na podzim. No, ostatní mám trenéři, já už začnu to vyjádřovat, nebudu potom. Děkuji panu Hledišovi a poprosím paní Bregmana Balovou, aby vám řekla o pohybu v kádru. Je to podstatně nižší než v minulých letech. Prosím. Dobrý den. Po několika půlrocích, kdy trenér vždycky měl průvan v mužstvu a přemýšlel nad tím, jak nahradit hráče, kteří odešli, se nám tato situace změnila a po podzimu letošní přestávce nás opustil jenom záložník Reteno Elekana, který šel na přestup do Baníku Ostrava, kde by měl hrát za Bčko. Jinak zůstalo mužstvo pohromadě. Doplnili v průběhu přípravy toto mužstvo Šimon Šumbera, který se vrátil z hostování z Prostějova. Přestoupil k nám Marek Polášek z první FC Slovácko. Zapojili se s námi do přípravy dva hráči, jeden Richard Svoboda z Mutěnic a náš nadějný, mladý, talentovaný dorostenec Martin Tauš. Takže těch změn bylo oproti jiným půl rokům pomálu a trénovali jsme v podstatě celou tu přípravu pohromadě. Děkuji paní Valové. Jenom doplním, že opět, kdy jsou všichni hráči na soupisky, jsou členy SK Líšeň, není tady nikdo na hostování. Všichni kmenoví hráči. No a přichází na řadu pan trenér Milan Valachovič, aby se s vámi rozdělil o radostech a strastech, které ho potkali na kraji sezóny. Nedívám se na tu bilanci, nebo dívám. No, prosím, pan Valachovič má slovo. Před začátkem soutěže jsou plný takových obav, protože plně ta zimní příprava, co se týče těch výsledků, nás nezastihla úplně v ideálném takovém rozpoložení. Myslím si, že jsme otrénovali to, co jsme chtěli, byla morálka i
tréninkové jednotky byly v naprostém pořádku. Použil jsme to. Dobrý den. Bohužel jsme to nebyli zatím schopni tak nějak přenést do té přípravy, ale zase pořád to byla příprava. Vím, že v létě jsme se bavili naprosto stejně a pak jsme se dostali dokonce na vrchol druhé ligy. Samozřejmě vím je o těch našich problémech. Pani Valová říkala, že jsme zatím nikoho tak nějak nepřivedli. Ono to nebylo jenom z toho důvodu, že nám to mužstvo zůstalo, ale ono vytipovat si hráče a přivíz hráče i směrem k nám, i směrem, o jaký hráči máme představu, je někdy trošku těžké. A v zimě se nám to prostě nepovedlo. Nebo prostě ty hráči, který jsme si vytipovali, který jsme měli oslovený, tak se nám nepodařilo přivést. Takže ne, že bychom nepracovali, my jsme pracovali, ale spíš mám zkušenosti, že se to vždy víc daří v létě než v zimě. Takže i s tím jsme pracovali a uvidíme, jsme plný očekávání a osobně, co nám ukáže ten první zápas. A asi není žádným tajemstvím, že tam jdeme oslabení, máme vykartovaného Sokola ze základní sestavy, máme po operaci Zikla, který byl na operaci s rukou, takže řešíme nějaké personální problémy do sestavy, ale zase to šance pro ty druhé hráče. A rádi bychom navázali na tu podzim, ale pan předseda to říkal a já není asi jeden den, kdybych se nedíval na tabulku, není jeden den, kdybych se nedíval na soupeře, není jeden den, kdybych se nedíval na posílení těch soupeřů a tak dále. Takže určitě ty obavy jsou před soutěží, obavy jsou před každým tím zápasem, jak to dopadne. Ale pořád věřím tím našim klukům, že když jsme se bavili, tak je tam určitě už zkušenost, máme zkušený hráče, aby jsme se i s touto situací dokázali poprat. Děkuji panu trenérovi. No a tento kolečko zakončí pan kapitán Michal Jeřábek. Je to svou unavené po těch výsledcích, které jste zaznamenali, a po tom tureckém soustředění, tak není, anebo naladěné? Není úplně unavené, mužstvo určitě, mužstvo je dobře nachystané, dobře kvalitě jsme potrénovali, takže si myslím, že jsme už nažávení na neděli a čekáme, vyhlížíme ten první start, protože ta zimní příprava byla fakt dlouhá a ty zápasy přípravné už jsou takový hodně stereotypní. Takže se těšíme, až to vypukne naplno, o body, o prémie a zase ty emoce budou úplně jiné v těchto zápasech. Já myslím, že to stačí na úvod. Pánové, prosím, máte slovo, kdo bych chtěl oslovit kohokoliv, kdo tady sedí před vámi. Tak ještě než si teda rozmyslíte, tak já vám ještě řeknu o nějakých změnách pro vás. Opět budou existovat zóny, mix zóny. To znamená, že po utkání můžete přijít, zase tam podpis chodí a vybrat si hráče. Ale je tu i možnost, že tam nebudete a že ty hráče si zase zavoláme na konec té tiskovky. To opravdu záleží na vás. Druhou věcí je pořádání tiskových konferencí. Podle řídící komise nebo ELFA měly tiskové konference probíhat s každým trenérem zvlášť. No, nevím, já jsem patřím té staré garnituře novinářů, takže vím, že teda vždycky se lépe hovořilo, když se byli dva vedle sebe, doplňovali se, někdy se jim čekčičali, někdy si skládali poklony. Prostě bylo to takové zajímavější. No, nařízení je jedna věc, druhá věc je to provedení. No, budu se snažit dohodnout i s trenérem hostům, jestli by nepřišel na tu tiskovku a nepořádali jsme to tak jako minule, ale o tom tedy, když se neměli se moc široce zapisovat. No.
Pokud je tam, myslím, jenom Sparta, ta asi to nepovolí, Sparta bude chtít být vlastní tiskovku, tak to je snad jediná zahrada, která se může nastat. No, tak já jsem mám, jo, ještě akreditace na každé utkání, opět zvlášť, to znamená, že se mě musíte přihlásit a vchod pro vás bude tady touto bránou, jo, a místa jsou nahoře, já vám tam urečím vždycky na stoličku, budete mít to rozepsané, kam si máte se vnout. Takže kdybyste se, když lidi ještě neudělal, což z vás nikdo neudělal na neděli, tak můžete učinit i dneska třeba a nemusíte to, jo, můžete to říct přímo mně a nemusí to být oficiálně. Tak, já jsem skončil, ano, a teďka komu bych dal slovo? Kdo se hlásí? Já nebudu vyvolávat. A tak, podívejte, no, asi. Pan Bunčocháš. Pan Bunčocháš Ines, prosím. Ines. Já se zeptám asi trenéra, v kolonce střelených gólů nemáte moc vysoký číslo. Je to problém útočníků nebo celkové ofenzivy? Nebo má tam něco hartuje? Myslím přípravu. Tak ale to není jenom příprava, my jsme ty gólu nevstřelili ani na podzim, ale ty, co jsme střelili, naštěstí byly vítězné, takže a hlavně nám tam fungovala defenziva, že jsme ty góly nedostávali, myslím, 9krát jsme uhráli nulu, jo, takže my o tom víme, ale bohužel dneska jsem četl Sport, kde tam píšou, že Slovácko dojíždí, že nemá kvalitní ofenzivu. Od nás odešli loni dva hráči, kteří nám střelili za rok přes 20 gólů a ono se to tady tý našich podmínkách hrozně těžko nahrazuje. Podívejte, ligu vede Řezníček se 14 gólama, že ty střelci prostě v rámci republiky nejsou a první liga vidíte, že čerpá z druhých lig. Jo. V Teplicích je Žák, který nedávno hrál za Prostějov, je tam Gning, který hrál za Vlašim a tak to můžeme jít klub od klubu. Takže nás to teď taky potkalo, ale my se snažíme s těma klukama pracovat i co se týče zlepšení tady té ofenzivy, my to víme. My jsme vytvořili skupinu, která se věnuje té skupině ofenzivních hráčů a my jsme to pojali tak, aby jsme to připravili do budoucna, že tam bereme hráče od 19 U19 přes Bčko, Ačko, kde se potkáváme v úterý, mají individuální tady trénink nebo ten skupinový trénink směrem do ofenzivy, takže snažíme se s tím pracovat a věřím tomu, víte, mě je ono ve finále jedno, jestli ten gól na 1-0 dá Jeřábek po standardce, jo, že na tom musí vždycky odpracovat celé mužstvo. My se s tím trošičku jako trenéři trápíme i tady s tou ofenzivou. Na druhou stranu asi, kdyby jsme tu měli střelce, který nám dá 20 gólů, tak jak byl Jarda Málek, jak byl Honza Silný, tak už asi by nám někdo po něm šáhl. A dneska to není jenom náš problém, ale já si myslím, že to je právě problém napříč první, druhou ligou. Děkuju. Další, prosím, pánové. Takže pan David Nekvinda, hrál Český rozhlas. Michale, právě to, že ale zase ta defenziva zůstává pohromadě, tak pro vás je to asi jako dobrá zpráva, když trénu o těch obavách nejsou posily, ale... No, můžu říct, že to je určitě dobře směrem do defenzivy nebo takhle, ale i když se podíváme na přípravu, tak za mě, asi můžu mluvit za trenéra, jsme se o tím bavili spolu, my jsme dostali hodně gólů v celé přípravě, málo jsme jich dali, takže úplně nám to neklapalo. Takže je pořád co zlepšovat, chybí odstraňovat a jak říkám, no, brání 11 lidí, začíná to od útočníka po brankáře, to stejně je útočení, takže mají podíl všichni na tým, není to na tom, že tady budeme nadávat nebo házet vinu na útočníky nebo na krajní záložníky, že prostě dáváme branky, ale podílí se na tom celý mužstvo. My jsme vždycky to spíš stavili tomu směrem odzadu, jo, že jsme se snažili hrát prostě zabezpečenou obranu a spolíhali jsme, že opravdu se nám ten gól, ten vítězný podaří dát, to je jenom doplnění k Michalovi. A druhá věc, vy jste tady řekl, že nepřišli posily, nám to mužstvo zůstalo pohromadě. A
tam, kde jsme přemýšleli, že bychom mohli vytvořit nějakou konkurenci, tam nám to nevyšlo. A to neznamená, že jsme úplně chtěli prostě vyloženě posilovat, že to zas příchod takového hráča měl mít svoje opodstatnění, svoji logiku. A toto se nám nepovedlo, ale tam nešlo o to, že bychom chtěli přivádět hráče, který by tady nás bylo 25, tak jak třeba v nějakém jiném mužstvě blízko nás. Ale spíš jsme chtěli prostě hráča do té kvality. A tam se nám to nepovedlo, ale to mužstvo zůstalo v podstatě pohromadě z podzimu. Takže úplně do horentního posilování jsme se ani nevrhali. Pan Folk, právo. Já se zeptám, pane inženýra, navzdory tomu, co tady bylo na úvod řečeno, vím, že vždycky z kraje jara se teda zjišťuje nějaká ta připravenost těch předních klubů, takže platila by ta varianta, co už byla na Solé Lodi, že případně stadion Srbské ulici. To platí pořád nás. Já se jsem po to, abychom, když dáme žádost o licenci, já musím v lednu a v únu podat žádnou první ligu. To říkám se upřímně. Máme smlouvu s Srbskou ještě a s hlavním městem ještě tento rok. Takže kdybychom náhodou měli šanci na postup, máme právo se rozhodnout, jestli jo nebo ne. To není o tom, že musíme postoupit, vůbec ne, ale já to jenom o to, aby kluci řekli, že kdybych náhodou to vykopali a mě jsem pozor, že zapomněl jsem udělat zjenci. Čili paní Nová licenci už požádá týka, to je 15. tuším, máme s Srbskou i s hlavním městem, takže není žádný problém, abychom hráli první ligu na Srbě, teoreticky, jo? Říkám si jasně. Ne, že to chceme, ale můžeme. Čerpali vás všechny? Ještě se tam ta pana trenéra se trošku naznačí, ale co teda začíná před doma, co čekáte od toho všechno zápasu a sledoval se Samozřejmě. Samozřejmě, my už máme tento týden video z posledního zápasu, už i mezi náma trenérama už máme střih, rozbor už hotový, nás to čeká s mužstvem zítra, pozítří, i na sobotním tréninku, kde v sobotu dopoledne probíhá ta příprava přes videorozbor, pak následně poslední ten trénink, takže tam si tu Vlašim rozebereme dopodrobna. Čeká nás samozřejmě těžký zápas, protože někde jsem viděl statistiky, jestli to tam pan Vlašič, co tam někde napsal, tak my jsme 4 zápasy prohráli, 3 vyhráli s nima. Takže my jsme úplně tu ideální bilanci a byl to soupeř, který nám až tak moc neseděl. Mají tam změny, protože měli svoje problémy, protože skončili druzí loni, jestli tam došlo k nějakému mírnému podcenění nebo prostě nevím k čemu. Oni pak od druhé půlky, kde my jsme začali ztrácet, oni začali získávat ty body, takže se dostali do takového relativního prostředka, takže nás čeká opravdu těžký soupeř, kombinační fotbal. Pro nás, já bych ještě řekl jednu věc, že my, to je myslím čtvrtá sezona ve FNL, kterou hrajeme, on opravdu jako je hrozně těžký stále potvrzovat to umístění, na kterým prostě se umístňujeme. A ono, když si vezmete, kolik hráčů nám odešlo od toho prvního ročníku, že tam bylo, myslím, 13, loni nám odešlo směrem do prvních lig 6, pak to byli další hráči, jak to byl Broňa Stáňa, který měl svou obrovskou kvalitu na kraji, takže to se opravdu těžko nahrazuje a musím před klukama smeknout, jak se s tím znova, s tou půl sezonou, můžeme mít 100krát výhrady nějaké k tomu, že jsme třeba ten zápas, nebo ten konec, že tady mohl být lepší zápas ze Slávy, s Prostějovem jsme to, jak to mám říct slušně, posrali poslední 5minutovku, ale my opravdu 4 roky po sobě pořád prokazujeme, že jsme na špičce toho té druhé ligy a ono to je hrozně těžké, protože ten vývoj i u těch soupeřů prostě to nezastavíte a ty soupeři se taky vyvíjejí a nás už berou naprosto jinak, než když jsme byli první 2 roky
v podstatě takový nováčci, že o nás pořád, my nejsme moc oblíbení tím, že se prezentujeme v podstatě tak, jak to u nás je, že kluci chodí do práce, že i to Turecko jsme si částečně hradili sami a tak dále. Jo. Takže na jednu stranu někde píšete vy novináři, jaký to je super, že Líšeň ukazuje i směr, kterým se dá jít. Na druhou stranu tam jsou zase komentáře, že prostě mělo by se jít na to profesionální soutěž, jo, že až tak profesionální nejsme, ale my v těchto podmínkách prostě jsme 3 roky na špici druhé ligy a před 3 rokama, kdyby nám to někdo řekl, že budeme takhle pořád nahoře, že budeme hrát v podstatě 3 roky o ligu, jo, tak bychom asi těžko tomu věřili. A tady bych chtěl říct, že my prohrajeme zápas, nebo jsme nevyhráli doma zápas ze Slávy a je tady hrozně moc nepokorných, nebo hodně lidí, hodně diváků ztratilo pokoru, kde nám začíná dávat, jsou hrozně kritický, jo. A aniž si uvědomují opravdu, jakože i prostě ta Líšeň pořád je takový rodinný, skromný klub. Ještě na souvislosti s tou Lešem, jak bych upozornil Horský, který vlastně byl defenzivní fotbalista spíš, že tam dal, myslím, 8 nebo 2 gólů. Nevím, detaily nevím, zdali to byly standardky nebo jakým, ale 9 branek, kolika, v 8 zápasech, to už asi taky něco říká o síle toho mužstva nebo o síle toho hráče. Jsou to hráči ve Vlašimi, jsou to vesměs hráči, kteří prošli Slávy, Spartou v mládežnických kategoriích. Teď tam přišel tam Vilotič, který hrál ligu v Bohemce. V Příbrami jsme na něho narazili, dokonce tam dával góla. Vrátil se jim tam Křišťan z Teplic, který strávil půl roku teď v Teplicích. Svoboda, útočník z Karviné je tam. Takže opravdu velice kvalitní, z Jablonce je tam Smejkal, který prošel i Líšní, mají tam, já nevím, jestli je z Afriky, africké hráče tam mají 2, nevím, jestli se může říct, prostě nevím, jak bych řekl, že jsou jiní, jako, myslím, jako, abychom je rozpoznali, abych to řekl, abych někoho neurazil. Že dneska je to potřeba asi, jo, že jsou tam šikovní kluci, právě od nich odešel i Tingning do těch Teplic, jo, že opravdu spolupracují s Danielem Chrysostomem, který jim dodává kvalitní hráče, jo, jestli to byl ten Gning, dva hráči šli do Teplic s Vlašimi, takže myslím si, že nás opravdu čeká kvalitní mužstvo. My jsme tam na podzim vyhráli, my jsme tam dokázali otočit zápas, ale opravdu s nimi ty zápasy jsou vždycky hrozně, hrozně těžký, protože nestrácejí balón, hrají kombinačně, jsou naučený z těch mateřských klubů, jak Slavia, Sparta, jo, takový ty automatizmy. No, takže my budeme chtít takovým tím naším urputným pracovitým fotbalem to prostě doma zvládnout. No. Já jenom k tomu ještě dodám, 7 hráčů na hostování a 8. beránek přestoupil ze Slávie, takže je to Slávie C, vlastně po B, C. No. To je samozřejmě taky na zamýšlení, nevím, jestli to tady patří, ale včera jsem četl někde rozhovor vašeho kolegy, pana Podrouška, který doslova tam psal, nevím, jestli jste to četli ve Sportu. Je to zajímavé si to přečíst. Jsou to reorganizace soutěží, ale hlavně i k té druhé lize se tam vyjadřuje, že si myslel nejdřív, že ty Bčka tomu pomůžou, ale za mě ty Bčka prostě je to hrubé ovlivnění a navíc, jestli se tam chystá Baník, jestli se tam chystá, co jsem slyšel, Bohemka by tam ráda, Plzeň by tam ráda. Já nevím, jestli to je vhodná cesta pro druhou ligu, aby jsme v první měli Ačka, v druhé Bčka. My jsme tam dojeli na Spartu a 8 hráčů postavili proti nám a rozdíl byl Transfermarktovi 220 milionů proti nám. Jo, že utkání jenom 2.
Jo? Takže za mě je to, a nevím, jak třeba by mohl dopadnout zápas o záchranu třeba v Laším Slávi, a prostě to jsou otazníky, a bohužel tak to je. Jo? Tak. Proto říkám, že to bude těžký, že na spodku máme právě Spartu, Slaviu, je tam Vlašim, jsou tam ligové Opava, Dukla, že jo, to prostě všecko tradiční kluby, jo. Dukla, jak mi napsala tiskový mluvčí, bude mít další výchr. Jarní výchr soutěže. No. No, prosím, další pánové, tak pan Požár, Brňan, CZ. Já jsem se ještě chtěl zeptat na Martina Zikla, jak bylo to ještě vypadá, že byli mimo? No, my jsme ani nevěděli, že se mu to stalo. Stalo se mu to v zápase s tím mistrem kyrgyzské ligy, že to bylo, že ho tam trefil přistřelená žráč, a on už to předtím, asi dva roky zpátky, on už s tím marodil, když tady v lavičkovém souboji nějak trefil pašu, jo, tak to měl zlomené, no a myslím, Ulbra ho trefil do té ruky, ale prostě on, to byl čtvrtek, nic necítil, pátek nic necítil, přiletěli jsme domů a on jel v sobotu autem a začal, jak řadil, nevím, proč se nekoupí automata, že jo? Řadil a zjistil, že ho bolí ruka, že ho začíná bolet ta ruka. Tak šel doktorovi a zjistili mu tam... Zlomenou člunkovou kost, takže okamžitě jsme na to reagovali. Ještě v nedělu šel za naším panem doktorem a v úterý ho hned operovali a dávali mu tam... Deštičku a šroubek. No. No, kdyby ho kopíroval podzim toho Vandase, který taky jsem měl napřed a potom dal 3 góly. Já si myslím, že kdyby to byl v pozici, jeho byl Honza Silný, takže ten by tady už stal nastartovaný a by nás žádal o to, aby šel do hry. Jo? Ale jako, my jsme to snažili urychlit tu operaci, aby tak třeba věříme, že do toho měsíce by mohl být Zyklík zpátky. Další, prosím, dotaz, pánové. Všechno? Jste úplně nadšení se vším, co jsme tady řekli? Tak já vám děkuji za vaši účast.